Čau guys! V tom videu jsme se bavili o shiftingu. Jo, se omlouvám za moje vlasy, já mám umytý a učesaný, takže vypadají tak, jak vypadají a ještě jakoby nejsou uschlí. Ale nemám pak moc čas jakoby to natočit, až když prostě budu mít suchý vlasy. A dneska se vrhneme na metody shiftingu. Jako ono existuje hromadu příruček, ale proč si koupit přímou ručku, když máte mě? Jo, kdybyste nechtěli jít po každý na mé video, tak TikTok v dnešní době má asi každý. Tak si prostě jenom napíšete shifting methods a tam vám vyjede hromadu metod. Jo, je to od nejlehčích po nejtěžší. A pokud se vám nechce nebo nemáte ani ten TikTok, tak na Google jsou normálně screeny z těch TikTokových videí, když si napíšete zase shifting metody a pak dáte obrázky, tak vám tam pak prostě vyjede obrázek typu prostě takto, jo. Takže neber to. Ještě pro informaci, hromadu z těchto metod, nebo prostě asi všechny metody, tak doporučí před těma metodama meditovat. Třeba 3 minuty, jo, nebo 3 až 5 minut. Protože vaše mysl se uklidní a nebudete přemýšlet nad tím, co jdete udělat zítra, nebo jestli máte na zítra úkol, nebo chápete. Takže hromadu jako lidí doporučuje předtím meditovat, ale tak když prostě nebudete meditovat, tak to jde taky. Není to prostě priorita, není to důležitý. Jedny z nejznámějších metod jsou Raven metoda, Rain metoda, Alenka říši divů a Blank metoda. Pak jsou fairy a takové ostatní, které si lidi vymýšlejí pak sami. A pak si prostě můžete ještě vytvořit vaši vlastní metodu. Já každou chvilku zkouším jinou, já už jsem zkoušela jako všechny tady ty známý a nějaké vymyšlené od ostatních. Ale tyhle, co tam je ze světlem? Dobrý. Tu mojí nemám, protože já to vždycky nějak smíchám s těma ostatníma. Já třeba začnu Rain metodou a ukončím to Alenkou říši divu, jo. Takže já vám pak tady přečtu od někoho z TikToku jeho metodu a můžete ji vyzkoušet. Každému vyhovuje jiná metoda, jako by líp. Takže určitě zkuste, pokud prostě vám nevyjde jedna metoda, tak zkuste jinou zase. Že jako první si řekneme něco o Blank metodě. Metodě. Já úplně nevím, jak se to čte, ale blank. To je jedno, jo. Takže blank metoda je o tom, že si jako první lehnete do pohodlné pozice a neposloucháte žádné sublimals, což znamená, že jakoby sublimals jsou zvuky spojený s afirmacema a s tím prostě vším možným. A ono pak vás to trošku naladí na to, že se fakt soustředíte, ale při té metodě se to neposlouchá. Druhý krok je, že si musíš představit, že se prochází s někým ze svojí DR, což je Dream Reality, což jsem vysvětlovala v prvním videu celkově o shiftingu, ale moje vyjadřovací schopnosti jsou na bodu mrazu. Takže Dream Reality je ta realita, kterou si vytvoříte, čili jo, za čím se chcete shiftovat. Takže si představíte třeba, já kdybych se chtěla shiftnout do Bradavic, tak si představím třeba, že se procházím vedle Harryho Pottera, víte. A pak třetí krok je, že si představíte, že ten třeba Harryho Potter, tak se vás zeptá, jestli už jste připravený jít. Pokud jsi připravená, tak řekni ano, a pokud ne, tak nic neříkej. A pokud řekneš ano, tak ta osoba ti dá pásku přes oči. Čili v tomhle případě Harry Potter. Až budeš mít pásku na očích, tak si říkej různé afirmace, že už se shiftuju, už tam budu a na tento způsob. A nakonec bys měla vidět
Bílé ostré světlo, což pokud ho neuvidíš, tak si to nepovedlo. A pokud ho uvidíš, tak se snaž usnout a měla by se pak probudit ve své DR. Jako druhá metoda, o které vám tady něco řeknu, tak je Raven metoda, moje nejoblíbenější a moje nejpoužívanější. To fakt používám skoro furt, když se chci shiftnout, nebo prostě, když se nechci koukat na nějaké návody, tak tu metodu si pamatuju. Když jste si mohli všimnout, že tu Blank byla nastříhaná, protože jsem přemýšlela, jak to je, a ještě jsem si tady radila s TikTokem, protože fakt TikTok je skvělá aplikace, jo? Není to jenom o tom, já nechápu, babička, že TikTok má jenom trendy jako o sebe nežití. Nebo na to asi propípám, jo, tohle. Protože to není důležitý. A za druhý by mi to jako by mohl YouTube prostě vymazat. No, ale tak se vrhneme na tu Raven metodu, což je o tom, že můžete si poslouchat Sublimals, ale já to neposlouchám, ale možná bych to k tomu poslouchala, pokud můžete, do sluchátek. A taky se doporučuje zase nemanifestovat, jak se to jmenuje. Se to řekne. Meditovat, no, to je to slovo. No, takže jako první krok je, že si lehnete do pozice Starfish. Starfish vypadá nějak takhle. Je to vlastně, že prostě máte ruce od sebe, nohy od sebe, prostě do tvaru hvězdice a nesmí se dotýkat. Druhý krok je, že počítáte do 100 a každý 10. číslo tak si říkáte afirmace a u toho si představujete, jak jste ve své DR. A afirmace jsou prostě věty typu zase už jsem se shiftla, nebo umím se shiftovat, už jsem ve své DR. To jsem taky říkala v tom videu o shiftingu, ale prostě tohle to jsou afirmace. Jo? Takže každý 10. číslo nějakou afirmaci a u toho si představujte už prostě, jak se konečně potkáte s těma lidma ze své DR a jak je to úplně skvělý pocit. A jako třetí krok je, to jsem zapomněla. Mně se nějak nezdálo, ono to nemá ani třetí možnost. To má jako takhle jenom prostě dvě, to jenom takhle kratoučky. Mně se jako nezdálo. Že tam jakoby ještě něco, já si to nepamatuju. No, takže to je jedno. Teď se vrhneme na metodu Alenku v říši divů, ale tu už si taky moc nepamatuju. Pamatuju si jenom takové jako okrajově, protože jsem ji zkoušela asi jen 2krát. A vždycky si najít, protože to je taková jakoby z těch nejznámějších jakoby nejméně používaná, protože prostě není od ní tolik jakoby videí a tak. Takže Alice in the... Takhle se to čte. Alice in Wonderland. Takže jako první krok si lehnete a prostě začnete se snažit prostě vnímat to, že se shiftujete. Představíte si to, že sedíte pod stromem a musíte ale fakt vnímat všechno kolem sebe prostě. Musíte vnímat i ty, třeba představte si, že slyšíte vzduch ptáků. Zvuk ptáků, jo? Před sebou, jak sedíte pod tím stromem, tak vidíte, prostě máte louku. A vy si představíte, že ten, kvůli kterému se shiftujete, tak vyběhne z té louky. Nebo prostě lesa. Je to jakoby na vás, jestli to je louka nebo les, ale prostě ten někdo z ní vyběhne, kvůli kterému se shiftujete. Následně, když vidíte, že vyběhla, tak vy na ní začnete volat, ale on nebude odpovídat ten člověk, nebo ta osoba prostě, nebo co tu je. A vy se rozeběhnete za ní. A jakmile vy se rozeběhnete, tak do toho stromu ta postava skočí takový do takové jámy a vy skočíte za ní. Následně budete padat, tak si budete představovat to, že s váma padají i věci z vaší CR, což je prostě váš normální život,
Takže třeba věci z pokoje, nevím, hodiny, dveře, lampička, cokoliv. Nakonec sem spadnete do bílé místnosti, kde si představujete, že už se fakt prostě budete shiftovat a představujete si různé afirmace, dokud prostě neusnete. A tady ta metoda už má konečně Sublimals, takže vám řeknu, jmenuje se to přesně Shifting the Alice in Wonderland method. A já vám hodím do popisku videa asi odkaz, pokud to nějak vykoumu. A pokud ne, tak to budete mít na mém YouTube profilu, pokud si tam zvládnu přihlásit, protože mě umřel telefon, na kterém jsem byla přihlášená na ten YouTube. Takže snad se zvládnu přihlásit. A pokud jo, tak vám tam hodím a pokud ne, tak v dalším videu vám řeknu, jaký mám nový Instagramový účet. Stejně tam mám jenom 4 sledující, z toho ty vůbec ani nevědí, že mám YouTube bez tak. Takže vám jdu pustit ty Sublimals. Tak dělej. Takže tohle jsou ty Sublimals. A to jakoby, je dobré, že to je jakoby v černý, v tmavý, takže to klidně můžete, a hovno. Teda, ale no prostě je takhle světlý. A trvá to teda hodinu jenom. Což pro mě by bylo asi jako hodně málo, protože já než usnu, tak mi to trvá trošičku jakoby díl. Tak a máme tady Rain metodu, což je taky dost moje oblíbená, protože já fakt jako ty metody dám do sebe, ale tady tu metodu používám fakt prostě jak se jmenuje ta metoda? Raven metodu, tak jakoby používám taky hodně často, ale fakt jako nejčastěji používám tu Rain metodu. Já jsem si nemohla popravdě vzpomenout, jak se ta metoda jmenuje. Až teďka jakoby došlo, že vlastně celou dobu dělám tu Rain metodu, akorát to dělám bez portálu. Takže už teďka víte, že to bude něco s portálem. No, takže první krok je, že si prostě lehnete zase do pohodlné pozice a budete relaxovat. Poté si představíte, že se procházíte v dešti s nějakou osobou, nejlépe s osobou, kterou chodíte ve vaší dobu, pokud s nikým nechodíte, tak prostě se procházíte nevím, s kamarádkou. Pak si prostě dáte s tou DR osobou pusu, pokud je to kamarádka, tak se třeba obejmete. A ta osoba se vás zeptá, jestli jste připravení jít domů. A vy odpovíte, a pokud řeknete ano, tak se tam pak objeví portál a vy půjdete do portálu. A z toho portálu vyjdete do vašeho pokoje v DR, který zase můžete mít napsaný, že jo, ve skriptu. A jako, když už jste v tom pokoji, tak si jen představujete, že se zbudíte v té DR, jakože opravdu, a říkáte si afirmace. A teďka máme další Sublimals, takže to zase najít. Takže něco jsem našla, ale nenašla jsem přesně to, co mají oni na tom videu, na TikToku, zase doporučený. Ale našla jsem něco jiného, fakt na YouTube, těch Sublimals fakt hrozně moc. Nevím to číst, jo, nechte mě žít. Tak, je tam fakt jako hrozně moc těch Sublimals, prostě napíšete tam jenom Rain method, Sublimals a to je všechno prostě, máte to tam všechno. Takže mám to dopustit. No, takže takhle nějak zase zní. Tyhle ty Sublimals, hlavně u tady toho si najděte, pokud nenajdete přesně na tu Rain metodu, tak prostě aspoň nějaké uklidňující zvuky, kde prší. Třeba jak máte nějaké, já jsem hodně poslouchala předtím, než jsem viděla, že shifting, tak jakoby usínající, jo, relaxovací písničky na spaní přímo. A prostě jsou tam i s deštěm, tak
klidně ty si pusťte, jako to úplně stačí podle mě. A to, co jsem vám slíbila úplně nakonec, tak to je někoho úplně vlastní metoda. A vlastně tohle to budu mít pro fanoušky Harryho Pottera, protože holčina tady píše, že to je takový mix jakoby více metod, což jsem říkala i já, že dělám. Akorát ty moje prostě fakt jsou, to je vyloženě jenom prostě spojování třeba 2 metod. Prostě začátek jedné metody, Raven, a pak to dokončím tím Rain, jo. Jako já to nějak vždycky úplně propojím jak retard, takže možná proto se mi nepovedlo shiftnout, ale jenom mini shiftnout. A jdu vám to přečíst. Můžu vám tady k tomu pustit hudbu z Harryho Pottera, akorát jakoby trošku poštišejc, ať mě to neruší, ať vám to můžu přečíst. Moje metoda, kterou používám já, je to takový mix více metod. Lehnu si do pohodlné polohy, začnu počítat do 100. Počítám tak, že řeknu 1, přesouvám se 2, přesouvám se a tak pokračuji až do 100. Tak vám to řeknu. Jo, už tady ta holčina jde vidět, že se asi nejspíš jakoby nešiftla, protože prostě vy potřebujete tomu věřit a neříkat za každým číslem jakoby furt tu samou afirmaci. Prostě musíte se snažit jakoby tomu věřit, těm slovům, co říkáte, a ne, že to budete říkat furt do kolečka, pak to budete brát prostě jen jako takovou frázi. Jo, a zase jde vidět i to, co jsem říkala já, že prostě má začátek z té Raven metody, akorát ona to dělá úplně přesně jako já, že jo, že to dělá prostě každý číslo, ale ta Raven metoda je každý 10. číslo, jo. I když to se taky prej, je to individuální, prostě jak kdo. A já jsem to třeba ani nevěděla, já jsem myslela, že prostě vždycky je to prostě po jednom čísle. Že budeme pokračovat. U toho si představuje nějakou scénu z Harryho Pottera, a nebo je nějaký zvuk. Třeba zvuk vlaku, písničku a tak dále. Když se mi pořád nedaří usnout, tak počítám od 100 dolů. Že takhle nějak vypadá týhle holčiny metoda. Šidnout se do, jak se to jmenuje? Hogwarts. Nevím prostě, jak se to jmenuje, ale takhle, jo. Takhle to je a tak to bude. Takže pokud jste viděli až tady to video a neviděli jste ještě to, co je shifting a co je script a co je dr a co je cr a všechny prostě tady ty základní věci, tak se běžte určitě kouknout na můj profil, protože tam je to první video, jo. Nevím, kdy tady to video vyjde, já bych ho jakoby chtěla už dneska sestříhat a vydat ho, protože zítra už ho nevydám určitě, já jedu na 14 dní na tábor. A tak doufám, že jakoby můj kanál nějak neusne, protože já vím, že mám jenom 8 odběratelů, jo. Ale pro mě je to jakoby hrozně něco velkého, protože jo, a z toho jeden odběratel není jen taky ledajaký člověk, jo. Krát já ho tady radši nebudu zmínit, protože nevím, jestli ho můžu zmínit. Pak jsem zjistila, že vlastně asi moje sestra ho přemluvila, protože ho potká na Omegle. Jo. Takže jo, já bych ho klidně zmínila. Ať mi jdete dát i odběr, protože jakoby na to, jak je šikovnej, tak prostě má málo odběratelů. Takže pokud tohle vidíš, tak se mi ozve, jestli tě třeba v příštím videu jako můžu zmínit. A mějte se hezky, určitě vyzkoušejte metody a napište mi na Instagram. Tady vám znova hodím můj Instagram, když fakt já doufám, že se dneska přihlásím. Pokud se nepřihlásím, tak se mi nedopíšete nebo dopíšete, ale já si to nepřečtu a v dalším videu bych vám když tak řekla, jak je na tom ten můj Instagram. Takže se mějte krásně, běžte se koupat, běžte ven na sluníčko a když tak mi i napište, co mám dělat za tvorbu, protože ten shifting, on je to obsažný téma, ale vlastně jakoby vůbec. Takže jako jestli sám zahrát nějakou hru, protože já budu mít nějak ke konci prázdnin budu mít už noťas, jo, takže si klidně můžeme zahrát třeba, nevím, Roblox, nevím, jo. Já jsem hrozný milovník Murdra, jo.
Takže tak. A teď mám i konečně nějaký normální skin. Už nemám vadrůlek. Takže se mějte hezky. Děkuju, že koukáte na videa. Děkuji mým odběratelům. A ahoj.